Lidi, hlavně si nepořizujte fotovoltaiku. Stojí to hromadu peněz a ani to pořádně nefunguje. Známý si to koupil a po měsíci mu to přestalo fungovat. Nedělejte to! Ahoj, já jsem HES, inteligentní systém instalovaný společností Morasol. Možná jste už slyšeli spoustu nepravd o fotovoltaice, tak teď si pojďme ovšem říci konečně pravdu. V dnešní době, kdy ceny energií doslova blázní, se vyplatí více než kdy jindy, aby člověk byl nezávislý na cenách, které stanovuje trh. Slunce svítí na každého z nás stejně, tak proč nevyužít energii z něj? O fotovoltaice už jste asi slyšeli, že? Společnost Morasol nabízí opravdu unikátní řešení. Jak asi víte, ceny elektrické energie se mění každým dnem a zde nastupuju já. Funguju jako inteligentní sklad elektřiny. Dokážu se nabít z elektrické sítě nebo ze soláru podle toho, co je právě výhodnější. A když je cena elektřiny vysoko, pošlu energii zpět do sítě, abyste získali co nejvyšší výkupní cenu. Můžete mě mít již do 2 měsíců od objednání a výrobce na mě dává záruku 10 let a kompletně vyhovují všem požadavkům, které na vás chystá EU. Ale tím nekončíme. Společnost Morasol pro vás dodává i spolehlivá tepelná čerpadla, která potěší vaši peněženku. Morasol vždy zdůrazňuje čistou výrobu elektrické energie a rychlou ekologickou návratnost investice. Firma nabízí fotovoltaické řešení, které umožňuje soběstačnost a snižuje znečištění planety. Výroba elektrické energie pomocí fotovoltaických článků je totiž považována za nejčistší způsob výroby elektřiny. A pro ty, kteří mají šikovné ruce, nabízíme i možnost instalovat si fotovoltaickou elektrárnu své pomocí. Dodáme vám k tomu kompletní sestavu komponentů. Obraťte se na společnost Morasol prostřednictvím nezávazné poptávky na www.morasol.cz. Naši technici vám následně při osobní návštěvě vysvětlí, jak maximalizovat zisk a tím zkrátit dobu návratnosti vaší fotovoltaické elektrárny. Máme pro vás na trhu to nejlepší řešení. www.morasol.cz